Servus a vítejte. Tenhle ostrov není úplně přívětivej. A já zase nemám, ty vole, nic. Ale tak jako mohl bych to zkusit, ty vole, jako on je jenom smrtící. Kruci. Počkat, já bych se mohl nakoupit tady. Tak. Berem. A berem. Díky. Tak, jdem na ně. Počkat, tady. Visited, aha. Teď už je jenom strong. Co tady ten? Ten je taky jenom strong. Nebo jenom. Berem tuhle tu kytičku. Jasný. Vezmeme kytičku a uvidíme. Proč to mám takhle blbě? Do prčic. Kruci. Tak počkat, hele, kouzlo. Tak to je asi. Do pr... Já nemám. Jo, mám. Dobrý, super. Pět. Tak v tom případě sejmem tohle. A kouzlo půjde na kytičku. A je to. Co? To snad... Tak. Takhle. A teď bude ta kytička. Super. Takže 0 až 1. Jenže když se posunu, tak mám smůlu. Jo, počkat. Počkat. Ne, ne, ne. To udělám až potom. Takže já jdu střelit na tuhle tu kytičku. Tyve, tohle bude ale obrovský průšvih, vole. Tak, znova do kytičky. Jak to, že... Moment. Do prdele. Tak jo, jdem na tuhletu. A teďko... Počkat, moment. Máme tady nějaký... Co je tady to? Co je tady to červený? Zkusíme tohle. Já nevím totiž, co to udělá, vole. Kruci! Co jsem to provedl? To mě taky mohlo napadnout, když to je červený, že to bude něco, nějaký průšvih, ty vole. Takhle. Prčic, vole. Tak to se mnou vzal, ale jedno. Tak. Bude to? Bude to. Tak. 36, pěkný. Tak, počkat, já to musím takhle udělat, že jo? Ale dej mu vstek. Ty kreténe! Do prdele, vole, to je přesně ono, vole. 43 se toho prdel, víš co, vole, tak vyplivni. Vyplivni ho sem. Tak. To si děláš, prdel! Jak to, že... Já jsem idiot. No jo, no, to se stává. Tak, počkat, 60, 11. Moment, hele, tam se nedostanu nejspíš, takže tady jednoho. Tak, tady, anebo to uděláme jinak, uděláme to takhle. Tady tu sejmem kytičku. Já jsem měl vzít ten, vole, dobrý. Ne, já jsem říkal, co to asi bude. I když ono to nemusí být úplně... Počkat, já to udělám takhle. Tak, pojď, kytičko. Tak. Takhle. Nejseš ty kretén. 5 až 7. 1. No, tak jdeme do tohohle, no. Jo, počkat, tady ještě ta rybička. Prdele.
Dobrý. Tak, koho máme? Počkej, jo, to je moje. Aha. Dobrá, 0 až 1. Tak, super. Co tady ten? Hele, zkusíme to, počkat. Hele, zkusíme to takhle. Hustý! Teď se mi to vyplatilo. 5 až 10. Kurva vole, já jsem to posral. Počkat, Dragon Dive. Rest damage at the counter 300 až 600. Level push 2, 800 až 900. A tady to. Damage 10 až 22. Co? A to kašlu, vole, nevím. Nebudem tady vymýšlet nějaký píčoviny. Takže tohleto. Sorry, kámo. Tak, paráda. 30. Tak, tady. Pěkný. Dobrý, měl bych si ale doplnit ty. Super. Tak, měl bych si doplnit. Počkat, tady si vezmu mapu. Jo, to není to. Tady si teda doplníme, no doplníme, kruci, nedoplníme, vole, počká, co je tady to zas? Ty prašulky, tady nějaký vejce. Dobrý, takže tady vezmem, co máš na prodej, hele, tady nic, tady taky nic. Kruci, tak kde jsem bral ty, jo, tady jsem bral ty rybičky. Tady jsem bral ty rybičky. Počkat, tohle to vezmu. Díky, pavoučí vejíčko. Tak, tady berem a berem. Super. Tak, teď bych mohl sejmout tady toho. Ne, tady si vezmu tohle. Tady. Tohle jsem. Ne, tady nic. Very strong. Jasný, vole, zaútočíme na tyhle ty, tak, takže, moment, ty vole, dva, uvidíme, hele, kolik máš, 23, což se hodí, tak, a tady 30, 10 až 11, 29, 40, 23, hele, jdeme na tohodle toho, jasný, tak, tak, vezmem. Ne, já jdu s rybičkou dopředu. S rybičkou dopředu. Počkat, tady pojď sem a vem prašulky, díky. No tak ne, prašulky. Tak, ty pojď sem. Ty pojď za rybičku a uvidí. Ty kreténe! Tak jo. Do prčic, proč mám mouchy, ty vole, v přístroji? Tak, 3 až 5, OK, takže takhle. Dobrý, 3 až 5, 4, to sedí. Tak, rybička pěkně. Tak, 7, tady ten 1 až 3, počkat, musíme tady zase kouzlíčko, třeba... No. No. Jdeme na tohodle. Pošlem tam dráčka. 10, 29, 30, 40 a 43. No. No. Ne, vezmem tohodle. Tak, uvidíme. Prčit moment, já jsem krucifix. No, to je jedno. To uvidíme, kolik času mi to tady... zabere, protože jsem zapomněl na čas. Tak, počkat, takhle. Jasný, berem tohodle. 10, super. A takhle to nějak zkusíme. Tak, co tady ten? No, sejmem tohleto teda.
Do prdele, vole, já jsem tím... To je kokot. Jo, tady ten se zase uhne, vole, rybička je v prdeli, vole. A mi zničí taky ten přístroj. 4. Ty vole, rybičku. Moment. Do prdele, vole. Ha, kurčíte takhle, vole. Dobře, tohle budu potřebovat. 0 až 2. Ty kráso. No, tak snad tady... skvělý, vole. Mám po rybičce. Bezva, vole. To je bezva. Tak, 6 a 2. Vezmem tohodle. A dráček udělá... kop do tohohle. Jo, to by šlo. To by šlo. Tak, 7 až 10, takže... počkat, já to zkusím takhle. A takhle. Dobře! To prčit, to mi úplně... počkat, takhle. A zkusíme tady toho pošuka. Jo, pěkný. 1 až 2 a 1 až 2. Počkat, já to zkusím takhle a takhle. A možná bych měl začít ty vole řešit taky ty kouzla, vole, do prdele, vole. Trošku jinak než... tak. Ty vole, děláte si sra... jo, ten taky střílí. Aha, 1 až 2. Počkat, takhle. 2 až 3. Tak. 6 až 8 a 2. Moment. Tady toho, ne. Ale vezmem tohodle. Dráček zase kopne do tohodle. To je v cajku. A tak nějak se s tím poperem, no. Ne. Dobře! Nebo on měl jenom dva. Tak, takhle. Třeba bude mít kliku. Jo, měl tak jenom dva. Do prčic! Kruci. No, nevadí. Ty seš hovado, vole. Pět až sedm. Super, hotovo. Vyřešeno. Ztratil jsem jich sice dost. Kontrakt complete. To je další kontrakt complete. A jako to mám teďkonc... hej, kámo. Bla, bla, bla. Why do you choose? Jo, jasný. Why does the rusty? Bla, bla, bla. Maybe you want some place dice? No. So long. Počkat, a ty nemáš... do prčic. Takže tady, ty vole, tohle by mohlo být hodně dobrý. Amulet. Join five teeth dragon necklace. A tady Book of Beast Rage. Ty vole, to bych si koupil. Jasně, beru. Mám 390. A tohle to taky. To se hodí. Jo, počkat, on má tady ty. Tak to berem. Rybičky, pavoučky. Jo, nemůžu. Já jsem ztratil všechny, já jsem idiot. Quest, dobrý, Grisking Gang, super. Tak, medvědy, dobrý, tak tady budu vědět, že mám tady spoustu těch možností na kupu. OK, co dál? Co dál? Jo, takže ještě tamhle toho pošuká. Tady, byl tady ještě jeden, ne? Jo. Jo tam, jo to počkat. Jo počkat, tady je ještě. Do prčic, počkej. Ale jo, jdem na něj. A co tam ten?
Moment. Dívej, on tady má spoustu těchhle těch pošuků. De... To ses úplně pomát, vole. Naštěstí dráček, ty ve 5 a 6. A ještě tohodle toho, jo. No do prdele. Tak jo, rybičko. Jdeme na to. Tak, kytička stojí. Jdi do prdele. Ty vole. Ty vole. Co si děláš, prdel, ty vole. Ty zmetku jeden. Ty vole, to není možný. Tak jsem prdeli, jo. Počkat, vole, další kouzlíčko, vole. Tady jedna. Dva. Šest. Hele, sejmem tohodle. A co dráčku? Co uděláme? 4, 6, 8 až 9. Vezmem tohle toho. Tak. 7. Takhle. Třeba bude mít kliku. Ne. Skvělý. 0 až 1. Prdele, vole. 5 až 10. Ne, berem tohodle toho. Tak jo, na tohodle půjde ten dráček, no. A rybička. Tak, 5 až 7. Tak, OK. 0 až 1. Vezmem tohodle. Ale rybička je mrtvá. Ne. Tak, hele, moment, znova. Na tohodle. A dráčka sem. To je jasný. Ty vole, 8 až 9. Jasně, že 8, ty vole. Tak jo, rybičko. Kousni si naposled. Tak, 4. Tak to dáme takhle. Super. Tak, tohle se... Já jsem mohl na tohle, do prčic. Tak, jdem na to. Ty ve tu rybičku... Ta rybička prostě asi umře. Ale to vůbec nebude vadit. To vůbec nebude vadit. Tady piráti... Jedna. Kruci! Jdi do prdele, vole. Jedna. Ale dráčku. Počkat, já bych mohl zkusit něco jiného. Že to je 19, to je za 33. Cože jsem tady... Počkat. Jo, takhle. Jo, pravda, já tam mám... Počkat, já tady mám kouzlo. To sejme jednoho, to sejme dva. Vezmem to takhle. Ale víš co, dráčku, pojď sem. Tady ty nějakým způsobem sejmem. A tady přístroj na kolečkách s nohama. Tak. 3. Tak, skončil jsi? Vole. Víš co? Kruci. Počkat, on má ty rychlé nohy, no tak to jdem na... Jo, počkat, on ještě tady vlastně jeden. Ne, to ti necháme, tak, takhle. Ale nebudem to vymýšlet. No, možná jsem to měl vymýšlet, ty vole. Nula až jedna, jedna.
OK, jdeme na tohle. A skončil jsi. Nic moc, ty vole. Tak pokecáme. Bla bla bla. You convinced me. Co? Do prčic, pomoc! Kurva vole. To si děláš, prdel. 0 až 1. Takhle dráčku. Šup na něj. Do prčic. 22. Ty vole. No nic, jdeme na tohle. Tak pojď. Ty, ježišmarja, jsem nechtěl sem. No, nevadí. Netrefil. Ty ve, tohle bude... Oplať mu to, ty vole! Nula až jedna. Tak už ale umři! Tak nic, no. Tak to jsem v prdeli. Tak to jsem v prdeli. To jsem posral. To je píči. Kills 1, 14. Hele, jdeme zabít tohohle dráčka, vole, já se s tím srát nebudu, vole. A tady 152. 55, 76, takže jdeme na tohle. A proč jsem mu dal dál? No, to je jedno, 120. Tak, 21, ale jo, proč ne? Ty vole. 5 až 11, tak počkat. No stejný, ale neoplatí to, super. Dobrý. To bylo blbý, vole. Jo, to je prostě, když to nečteš, no. Ale. Ty vole, mám to tam šoupnout, nebo... Ale jo, šoupnu to tam. Tak, ať máme další. Ty kreténe! Dobrý. Tak, oplácej, no vydá. Tak, 116. OK. Kouzlo tamhle. Kouzlo tady. Tak a 11 nebo 7. Tady ten má víc, takže jdeme sem. Super. Co tenhle ten? 2 až 4, 2 až 5. Pořád má víc tenhle ten. Takže takhle. Jako asi umře, no, tenhle ten. OK. Tak jo, no. To je tak, když ty vole nepřečteš, co ti říká, vole. 7, 24, pořád má víc tenhle, vole, takže jdem na tohle toho pošuka. Kurva. No nic, takže takhle, vole, můžu zabít, než se dostat sem, tak je to lepší takhle. 34, to by možná šlo. Ne. Tak, paráda a 16. Jo, dobrý, hotové. Tak, no. Lava, ty vole, rage 40, vole. Kills 10 až 29%, tady to bych mohl dát. New ability, jo, mana, sice nevím proč. After, po smrti draka, ty vole, jeskyně zůstala tichá. Before, když než se vrátíš, ne, back black field draft, jo, takže to tady prozkoumat. Hej! Takže to tady jdem prozkoumat. To si víš. A co jako tady... Jo, počkat, tady je ještě něco. Tak.
No tak. Tady máme... Počkat, já nechci ještě ven. Hej, tady musí něco být, ty vole, navíc, ne? Jako všechno, jo? To je jako... Co jsi dělal, teprdel, vole. Yes, hej, jasný, but yes, you right. Něco tady to, vole, oh, bla, bla, bla. Trigger, kill him. OK, I'll forgive you. Odpouštím ti, ty parchante. Dej mi... OK, the swindler, bla, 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 his loot. A šel do prdele. Tak. To znamená, co s ním? How is... It the dragon forced you into service? Nevím. Why just or blah blah blah. Farewell, I will return. Cože mám teda ty vole udělat? Cože? Stones of goods? Tak já nevím, vole. Počkat, co tady ten? Ty vole, nemám, vole, nic, vole, já mám dvě, ty jednotky, vole. Jo, tady toho taky chci sejmout, ale toho, ty vole, teďkon spočkat, to je nějaký ten, takže toho bych měl sejmout. Potřebuju si dokoupit, vole, ty armády. Tak, tady, šup. Co máš? Tady, nemám, prčic. Tak, tady ale berem, OK. Tak, a kde pak máme další? Tady. Jo, proč ne? Tady bych si mohl nakoupit. To si píš. No tak. Rybičky, ne, berem pavoučky a berem gryfíky. Tak, super, uvidíme, jak si teďko troufnou, vole, šmejdi. Nebo jak budou silný teďko šmejdi. Tak, kde pak seš? Co se tady ty vole... Tak počkat, on by měl být tady ten, co tady ten? Ty vole 290, ty kráso. A k čemu ho budu, nebo proč ho budu zabíjet? Jo, vezmem tohle. Počkat. Jo, tamhle nějaká jeskyně. Tak to jdem na něj. Uvidíme. Ale dráčka, mám dráčka, takže v cajku. Tak. Tohle pošuká. Kills 2. Jo, berem tohle. A dráček 20, ty vole, tak to musím tohle toho sejmout. 27, paráda. Tak, jdem dopředu. Tady taky. Tady půjdu sem, počkat, vezmem penízky, super. Co to kurva ty pít? Ty ses úplně posr... Nikdo se nebojí, kreténi. Ty vole, proč jde zase na ten přístroj, vole? Ty sráči, vole. Tak, aspoň tady vyhoď nějaký další semínko. Ty vole. No nic. Takže... Takhle, dráčka, na tohodle, vole, má prostě nejvíc, vole. Nějaký démon, vole, pošu. Tak, počkat, takhle. Tak, OK, super. 32, děláš si srandu. Jak to, že teďko nestřílí? Jak to, že ten pavouk ještě nejel, vole? To si děláš kozy, vole, že ten gryf je úplně na hovno. Ale já to vezmu takhle, vole. Jak to, že...
Super. Pavouček se konečně odhodlal, ty vole. Do prdele. Jo, tak tohle bylo hodně blbý. Počkat, zkusíme tohle. Tak, 5-7. Ty krásu, můžeš ale už umřít. Tak, co ty? 6, 10, 18. Tak vezmem tohle, vole. Já na to kašlu. Ten má nejvíc. Tak, tady ten. Ty vole, prostě ne, vole, ono prostě nesejme. Tak to ses úplně po... Víš co, já jdu na tohle pošukat, vole. Tak, super. 3-6. Ty vole, já ho prostě nezabiju. Já jsem měl jít ještě jinam. Jsem měl jít ještě dál, ty vole. Jdi do prdele, vole, s tímhle kouzlem, ty píču si, vole. Ten pavouček, ty vole, si nekousne ani jednou. 2, 5-1-2. Ty vole, prostě tohle, jak mám zabít, vole. A víš co, jdeme na tohle, vole, to je jedno. Tak ale oplať mu to, ty vole, tak to mi poser, vole. Ne, jo. No, tak nic, no. Tak počkat. Teď už bych mohl... Ne. Jo, on mi zabil tu kytku. Ty píčo. Hej, a děláš si ze mě prdel. Kolik toho vydržíš? Děkuju. Super. 1, 2. Ale budu muset sejmout tohohle toho. No nic, toho si nechám na pak. Tak tenhle je mrtvej nebo není? Vypadá to, že je. Proč bys mě měl ty vole, blbečku, vole? Tak, super. No, já jdu tady, vole. Tak, zkusíme to. Beránku. Jasně, vole. To si děláš prdel, vole. Ty kráso, vole. Hej, já jsem fakt ale normálně... Teď jsem to fakt jako málem posral, ty vole. Já jsem přišel úplně o všechno, vole. OK. No, tak tady nic, ty vole. Doufám, že na mě tady ten zautočí, vole, já se můžu posrat, vole. Tak. Takže. Pojď sem. Takže, co máš? Takže, dej mi tohleto. Tady kytičky taky, vole, berem. Ta kytka je super. Takže tu chci. Tak. Jo, tyhle taky můžou být. Tak, a tady vezmem ještě... Takže, doplníme grifíky a vezmem... No. Vezmem pavouky. OK, to by šlo. Co ty? Nic, pořád nic. Počkat, já jsem idiot, vole, protože já jsem si tady dal sice ty, vole... Joha, místo štítu. Super, vole. Co tohle? Artefakt. Aha. Co tady mám? Počkat, moment. Takže tady to přidává 3 rage, tady to přidává intelekt, tady to přidává... Takže to dám tobě, to dám... To je jedno, vole, tohle dám sem. Tak, flašku, nechci, počkat, jak to tady máme, jo. Takže tohle bych pak mohl někdy prodat. Hele, moment, tady se možná podívat.
Hero, this magic, scroll, nevím, na to se podíváme potom. Na to teďko kašlu, dráček, dobrý. Nějaký brnění bych potřeboval, no nevadí, jdem se teda podívat do té jeskyně. A... Zdravě, co tam bude, ty vole. Počkat. Já potřebuji na tohle, ale... Do prčic. Počkat, moment. Uložím to. Tak, jdem se podívat. Počkat, at the bottom you see an interest. Moment. Já tam nemůžu. Key. Hej, ale... Děláte si, vole, sr... Počkat, vole. At the bottom you see an impressive door. Shut tight. It won't open without the key. Do prdele, vole! Ej, kde máš klíč, ty blbečku? Pojď sem! Ty kreténe. Počkat, co já potřebuju? Sea dogs, spiders, griffin, ne. Do prdele, vole! No tak. No, ještě, dobrý. Tak, co tady ten pošuk, vole? Ty vole. Tady, potřebuju klíč. Potřebuju... Co je tohleto? Intellect, leadership. Ty vole, a co to je? Sun cloak. To bych si mohl vzít. Tady nemáme, nemáme. Tak, díky, ale já potřebuju... Kde mám vzít ten klíč, ty vole? Co je tohleto za píčovinu? Tady hero, tak, super, berem, tak, intellect a leadership, super, tak, moment, jdem se podívat ještě, ty vole, kde mám najít ty klíče do prdele, mám se tady pozabíjet úplně každýho, vole, no nic, já se jdu podívat sem, hle, počkat, tady jsem si kupoval něco, nebo ne, ne, nemám, do prčic. Takže zpátky semhle. Tak tady, jo, jednoho mi to přidá. A tady mi taky přidá, super, takže budu mít 4. Já nevím jestli. A tady ještě. A mi to přidá 3. A jdem se podívat. Kurva. 2 grifíky, 9 pavoučků, super. Co tady ten? Jo, ten chtěl zase nějaký... No, takže já neotevřu. Ty ve, co mám dělat do prdele? Jako se tady mám pozabíjet, tady toho, very strong. Jako ten na mě úplně nechce útočit, vole, takže jako, proč bych měl útočit já na něj, tady toho možná. Jo, ale já pot... Ale jdi do hajzlu. Tak. Tam nemůžu říct, jsem, už jsem ale vešel, ty vole, tak jako, nemám kurva loď, vole. Tady to bych měl sejmout. Tady to a tady to potřebuju. Navigation. No nic, ale jdem se podívat. Jdem se podívat. Ty, kde mám tu lodičku? Kde jsem zaparkoval? Tohle je moje? Ne. Můžu sem? Nemůžu. Kurva, tady nikde nic není, vole. Počkat, ale moment. Možná někde... Někde tady zakopal. Nezakopal. Já fakt budu se všechny sejmout asi, ty vole, tady. Aby mi dali klíčky. Jo, počkat, pojď sem. Jo, počkej. No nic, já bych se možná šel podívat na jiný ostrov. Ale teď bych se na to asi vys... Ty ve, kde mám tu loď svojí, kur... Jo, tady je, aha. Díky. Jo, počkat, tady mám další lahvičku. Dám tu lahvičku, nevím sice k čemu, ale berem. Tady jsem to prošel, tady ten mi nic neřekne. Respektive tam musím taky nějaký úkol. Tady nic. Tady nic. Tady potřebuje ty.
Počkat. Tak pojď ty blbečku. A si zabojím ještě tady a pak už na to ka... Ty kreténe! Ten je odolnej, vole. Tomu moc nedá, vole. Ty kráso, cože? On mu dal za 600. Teda za 700 a nic mu to... Skončil s blbečku. Ha, kreténe. Tak, tady nějaký kouzlo, to asi jenom na tohodle toho, protože na tam ty to moc fungovat nebude. Tak. Tak to jdi do prdele, vole! Ty čuráku, zasraná, vole. Co tady, vole, do toho? To jako tam budou vylejzat, vole, pořád ty šupáci. Tak, kill 1. OK, hele, šoupnem to se. Jak to, že mám zase jenom 2, vole? Aha, tak to je v prdeli. Plať mu to, dobrý. Tak, počka, takže tady. 34, ty vole, no tak to jdeš do hajzlu, vole. Tak, tady dáme kouzlíčko. Šup. A pokračujem. To ses úplně posral! Ty vole, tohle je hodně blbý. Tohle je hodně blbý. Tohle bude horší než... trojnásobný kočičí šouchnutí! Kurva. Tak, počkat, ale jdeme na tohle. Tak. Ačka, jdeme na tohle. Čtyři až šest. Moment. Takže, hele, kamaráde. Tak. Skončil s blbečku. Ty vole, ne, prostě. Hej, tak to... Čtyři až šest. Chudá, 331. 311, jasně, že ne, vole. Ty vole, on se tak tam, tak je... No nic, to je jedno. Tady vymýšlíte, ty vole, do prdele. Tak, jdi do hajzlu. Teď jsem to posral, vole, no jasně, že se... Ty vole, on tady vymyslí, vole, miliardu... Ty ve, tak jako neoplácíš, nebo co, do prdele? Tři, pět, tři. Je to jedno, vole. Tak, ty půjdeš na tohodle. Ty půjdeš na tohodle. Šestnáct. Super, vole. Jeden. Ale já jdu takhle, vole. Tak. Ty vole, jdi do prdele, vole. Tohle fakt jako nesejmu nikdy, ty vole, v tom případě. A jdi do hajzlu. Tak, skončil s blbečku. Tak, OK, no, tak hold prostě. Kill 1, vypadni blbečku. Tak, co ty? Ty pojď dopředu. Počkat, já jsem tam měl ty no... Ty ve, ty ses ale úplně po... Ti do hajzlu! Ne, ne. Kolik? 12, to tady 1 až 2. Ale víte co? Tenhle mě sere. Já jsem idiot. Na tohle nemůžu, takže jdeme na tohle. Proto ten už nějaký sere. Tak, pojď sem. Tak, pavouček.
OK, no, tak jako co mám dělat, vole? Počkat, 93 a 4. To bych mohl si... Já se poseru, jasně, že se netrefí, vole. Nebo respektive, jasně, že uhne, vole. Ty vole, tak to mi poser, vole. Tohle bude jako celkem náročný. OK, počkat, takže ty pojď na tohohle, vole, je mi úplně jedno, vole, si mu vezmeš 15 nebo 17, ale tak jako tohle je hodně slušný. Tak, tady ten jde na tohohle pošuka. Ty ve, teď dáš šťastnou, ty vole, do prdele, tady ten piču zase vyjebaný. A proč jsi to na něj nevysral, vole, blbečku? 2-1. Vezmem tohodle. Já se poseru, vole. Super, vole. Já budu muset tohodle pavoučka, vole. Pavoučka. 0 až 1, hele, sej mi tohodle. Díky. A teď uhne, ty vole. Ty kráso. Hele, kámo. Už mě sereš, vole. Tak, děkuju. A co máme teď konc? Tak, super. Budeme muset, no. Nebo fakt jako použít nějaký kouzlo, který... Tak, super. Tak kolik může mít životů, ty vole? Víte co? Seru na to, vole. S tím srát nebudu, vole. Jaký pičus, vole, co stává z popela, vole. Hotovo? Halo? Ty kráso. Další odměna. Ne, zkusíme tohle, já nevím. Next level. Super, ty vole. Tak to bylo fakt jako skvělý, vole. No nic, já to tady asi... Jo, tady to jsem chtěl ještě. Teď v tuhle chvíli, když mám po... Když nemám nic, tady s tím papouškem jsem si chtěl pokecat. Tady s tím, ty vole, no, tak jdeme nakupovat, no. Tak, OK. Zkusíme to, co tady máme dál. Co tenhle? Ale, o, jdeme na něj. Poslední bitva, která mě nejspíš sejme, ale to budem řešit, až budu mrtvej. Tak, hele, tady tu potřebuju. Do prdele, vole. No, tak hele, dráčku. Nemá. Do prdele, nemá! Kurva, vole, no tak nic, tak počkáme ještě, no. Tak, takhle. No, uvidíme. No, platí, super. Dobrý. Tak, teď bude dráček. Dělej, vole. Jdi do prsa, kýškama vyjebanejma, vole. Ale holčičko, vole, běž do prdele, děkuju. Tak, co máme dál, ty vole, tady? No, 5 až 11. Počkat, moment, tady máme možnost dalšího kouzla. 6, 46, no, tak beru tohle. A rybička sem. Skončil. Super, díky. Tak, šup. A tady ten půjde... Třeba sem, vole. Tak. Opleť to. Je mrtvej. Paráda. 4, 15. Já jdu semhle. Tak.
Počka, takhle to uděláme, ale. Takhle to. Jdi do hajzlu, vole. Jasně, vole. Hej, děláš si ze mě ale srandu, kurva. Ne, prostě, vole. Hej, to jdi do... Ale sejmem tohle, vole, tímhletím způsobem. Tady vezmem kouzlo. Na tu knížku nemůžu. Tak. Sto tři, jo. Tady to bych měl taky už sejmout konečně, ty vole. Děkuju. Tak, co tady? Nic. Nic. Jdeme na tohohle, ať mi Griffy klidně sejmou, ale... Jdi do pr... Hej, to je tak vypíčený tohleto! Jasně, vole, změň ho na ovečku a pak ho ještě sekni sekirou, ty kreténe. Tak. Nebo takhle to udělám. Dráček si kousne do tohohle, vole, tam je mi fuk. A hotovo. Tak. Takže takhle. Tak to ses úplně posral, vole. Dobrý. Teď ještě tu knížečku. Ach jo, vole. Tak jo, rybičko. Je to na tobě. Tak a je konec. Další? Ne. Tak proč jsi... Nebo jaký to má smysl, ty vole? Questlog, aha. Berem, doplníme do prčic. OK, no, tak mám... Počkat, ne, ještě si dáme. Ale zkusíme ještě sejmout tohodle toho. Jestli teda... OK, tak. Tak, save. A je poslední. Aha. On je nějakej? So, co můžeš říct? Nerozumím. Verdi, it's all can you say, bla bla bla. Co? Cože? Spoken, you try to remember it. Zkusil jsi to zapamatovat. Do prčic! A kruci. Tak jo. Tak. Takže takhle. Já, jo, mám dobrý, super. Jo, devo... Ty kráso. Tak, 28. OK, nevadí. Takže takhle. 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 Jo, půjdeš za ním. Tak. Ty vole. Hele, takhle. Griffík je pryč. Skvělý. Ty vole, 4. Tohle je blbý. K čemu to... Počkat, takhle, 2 až 5, moment. Já budu potřebovat kopat, ty vole, pořád.
16, takhle. OK, jdeme asi na tohle, no. Já se z toho pobleju, vole. Proč jsem nedal tohle? Ty kráso. Tak nic, no. Tak to se posral. Já jsem měl jít ty vole po něm, vole. Dva. Ach jo. Tak, moment. 25. OK. 16. Jo, proč ne, vole? Tak, sejmem tohodle. 50. I když počkat. Jo, vezmem to takhle, vole. 3, 2. To by šlo. Do prdele. Do prdele. Jedna, super. Paráda. Tak nějak to... Jo, počkat, já už mám jenom dvě jednotky. Do hajzlu. No. No. To není dobrý. Naopak, to je totálně v prdeli. Tohodle... Tak, a ještě kouzlo. Ty vole. Je tamhle ten. 8. Dobře. Jedna. Tak. Ty vole, jedna, počkat, ty vole, dráčku. Pět, jedenáct. Hele, sejmím tohodle, ten má nejvíc. Ty vole! Pět, hele, zkusíme tohodle. A jdeme tohodle. Tak, 12, 4 až 9, ale zkusíme tohodle, i když já jsem měl to, no nevadí. Tak, 2, tady ten je mrtvej, není. 4, takže dráčku, vole. 19, 9, 4, takže tohodle toho. Sorry, kámo. Tak. 4, 1, 3, 4, takže tohodle. A takhle. Jedna až dva, dva až čtyři. Ale sejmem tohodle. A tě pryč. Tak, jedna, moment. Tady to můžu sejmout. Tak. Tady ten půjde sem. A takhle. A počkat, dráčka, jo, vezmem dráčka, vole, nemůžu se s tím srát, vole, vůbec. A jdeme do kouzla, ještě. Jo, počkat, to nemůžu. O, nevadí. Já jsem to měl, no. Dobrý. No. OK, tady by to mělo být nějaký... Hej, tak k čemu jsem... Co ty, papoušku?
Black Label. All hands on deck. All cans, počkat, Black Label. Ty vole, počkat, Ashes. He was too fond. Počkat. No tady ale běž. Tak nic, no. Ty vole, nevím vůbec, co tady mám dělat už. Tak nic, no. Tak na to si kašlu. Počkat. Tady mě to nepustí. Jasně, že ne. Tady vole se něco vaří, vole, taky jako nemůžu vzít. No nic, já na to asi kašlu. Já se jdu teda podívat. No, tak vystup, vole, a... No, uvidíme, já to teda tady uložím. Heleme se! I have all the bottles. Quest complete. Bottle consistencies, super. No, paráda. Tak jo, aspoň jeden úkol, ty vole. Tak. Já nevím. Do prdele, vole. No nic, já to jdu teda tady asi ukončit, uložit, tak. Tak, OK. A uvidíme, co zase vymyslím příště, no. Jestli teda vůbec ještě něco... Piči, vole. Jestli teda ještě vůbec něco vymyslím. Nebo jestli pojedeme do prdele zase na nějaký jiný ostrov. No, to se uvidí příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příště epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.